Dobrý den, já ve studiu TV Zemědělec dnes vítám docenta inženýra Jaroslava Vadlejcha, PhD z České zemědělské univerzity. Zabývá se parazitologií přežvíkavců. Ahoj Jardo. Ahoj, děkuji za pozvání. Dnešním tématem je rezistence parazitů na léčiva. Jardo, ty se tím tématem asi zabýváš poměrně dlouho. Co je to vlastně rezistence na antiparazitika? Tak rezistence na antiparazitika je jev, kdy vlastně parazit odolává dávce léčiva, která je účinná proti citlivé populaci parazita. A když to tak trošku uvedu do praxe, když v podstatě chovatel odčervuje podle příbalové informace dávkou odčervovadla a vlastně ten kýžený efekt se nedostává. Tady bych rád zmínil, že tento jev je geneticky podmíněný, to znamená, je přenosný z té populace rodičovské na tu generaci potomků. Promiň, u těch parazitů. U těch parazitů samozřejmě. Takže vlastně si šlechtíme rezistentní parazity. Můžeme to tak říct, pokud vlastně provádíme ty antiparazitární programy nevhodným způsobem, tak dochází k selekci na vlastně rezistenci. Potom bych ještě rád zdůraznil některé věci ohledně v podstatě dalších jevů spojených s rezistencí na antiparazitika, a to je třeba jev takzvaný side resistance, neboli vedlejší rezistence, kdy pokud nastane rezistence na jednu skupinu, respektive podskupinu antiparazitik, tak jsou vlastně rezistentní potom všechny produkty v dané skupině léčiv. Konkrétně třeba u benzimidazolů, pokud dojde k rezistenci na mebendazol, což je jedna typická skupina, tak jsou prostě rezistentní potom všechny benzimidazolové preparáty. Dobře. A jak je ta rezistence rozšířená? Jak velký je to problém? Je to velký problém a celosvětový problém. Největší problém je ta rezistence na antiparazitika ve státech jižní polokoule. Konkrétně můžeme jmenovat třeba Austrálii, Nový Zéland, kde opravdu ty chovy v některých oblastech jsou 100% rezistentní. Nicméně i v Evropě už ten jev je poměrně rozšířený. A i v České republice je ta rezistence poměrně rozsáhlá. A to se bavíme o malých přežvíkavcích, především o ovcích, kozách? Anhelmintická rezistence se vyskytuje u všech skupin hospodářských zvířat. Nicméně největší problém je u malých přežvíkavců, ovce, kozy a potom u koní. No a jak ta rezistence vzniká? Tak pokud se budeme bavit o rezistenci na úrovni parazita, tak vlastně každý parazit se snaží nějakým způsobem přežít ten kontakt s tím xenobiotikem, s tou cizorodou látkou, takže určitě má nějaké mechanismy, kterými se snaží to léčivo dostat vlastně ze sebe, aby ho nezabilo. No a potom tu vlastnost ty přeživcí jedinci předávají dále. To je prostě ta genetická vlastnost. Co se týče potom praktických dopadů nebo těch praktických jevů, tak vlastně jsou takový dvě základní skupiny, jak vzniká v tom chovu. První věc je, že si chovatel importuje, doveze, zavleče ty rezistentní kmeny parazitů s nákupem zvířete. Pokud to zvíře není vyšetřené na účinnost léčiv, neprovede se tam dostatečná karanténa,
tak v podstatě za poměrně krátkou dobu vlastně se ty rezistentní paraziti mohou rozšířit. No a ten druhý princip je, že si ten chovatel tu rezistenci u těch zvířat vyselektuje, vyšlechtí sám tím, že používá nesprávné antiparazitární programy, nepoužívá dostatečné rozestupy mezi tím léčivem a další nevhodné postupy. Dobře, takže takový import vzácného plemenného zvířete ze zahraničí může být v tomto ohledu dost nebezpečný. Určitě, zejména právě, kde je vysoká rezistence, tak to jsou státy, jako je, pokud se budeme bavit o Evropě, tak je Velká Británie, ale i Francie třeba, nebo Itálie. A pokud si doveze právě člověk s domněnkou, že bude mít kvalitní plemenný materiál, nevyšetřené jedince, tak v podstatě si může zadělat na dost velký problém. Ale běžně se přeci asi při tom dovozu na ty parazity nevyšetřuje? Běžně asi úplně ne. Tam v podstatě se sledují takové ty závažné infekční onemocnění, virová onemocnění, popřípadně některé bakteriózy, ale není to povinnost, takže spíše to na každém chovateli, aby opravdu byl důsledný a radši si vyšetřil ty zvířata nebo nechal si vyšetřit zvířata. A určitě, aby apeloval bych na to, aby aplikoval tu karanténu. Aspoň týden karanténu, během které se vlastně dá zjistit, jestli to zvíře má v sobě rezistentní parazity nebo ne. A to by mohl i až při tom dovozu tedy potom dovyšetřit dodatečně třeba? Určitě, určitě. Už u sebe, když bude mít nějaký prostor, kam se dá to zvíře uzavřít, aby nebylo v kontaktu s jinými zvířaty, a ty testy budou, nebo ty výsledky budou pozitivní ve smyslu, že tam není ta rezistence a není tam velký parazitární zatížení, tak potom může samozřejmě vypustit ty zvířata k tím ostatním do chovu. A jak vlastně poznám, že se v mém chovu vlastně ta antiparazitární rezistence vyskytla? Tak to je poměrně problém, protože ona v poměrně dlouho není znát, není nějakým způsobem viditelná. Na rozdíl třeba od parazitů, když chovatel odčerví, tak ví, že v některých případech mohou odcházet ty paraziti a jsou viditelní pouhým okem. Tak tady ta rezistence dlouho není znatelná. A pak už, když nastanou nějaké problémy, to znamená, že se enormně snižuje produkce mléka nebo chovatel není schopen dosáhnout u jatečních zvířat porážkové hmotnosti, nebo se to extrémně prodlužuje, tak to už jsou právě ty příklady, kdy ty antiparazitika selhávají, ta účinnost není taková, jaká by měla, a už je poměrně pozdě. Čili dá se zjistit ta účinnost léčiva a doporučoval bych zjišťovat účinnost léčiva po každém odčervení. Jak? Ano, je to poměrně jednoduchý test. Takový ten zlatý standard je vlastně vyšetřit koprologicky intenzitu infekce, to znamená to parazitární zatížení, před a po odčervení. Tam se vlastně sleduje počet vajíček toho parazita, který indikuje tu míru toho parazitárního zatížení. No a pokud ten pokles toho parazitárního zatížení po odčervení není vyšší než 90 nebo 95%, to záleží na druhu hospodářského zvířete, tak je tam snížená účinnost toho léčiva. Pokud jsou tam samozřejmě ještě nižší hodnoty, kolem třeba 80%, tak tam už nastává takhle lidská rezistence. A takové vyšetření si může teda chovatel udělat sám, nebo má požádat nějaké pracoviště, jako jste třeba vy na České zemědělské univerzitě? Těch testů existuje více. Tady jsem se bavil o té redukci počtu vajíček. To v podstatě, když si požádá chovatel nějakou veterinární laboratoř, státní veterinární ústavy, požádá o kvantitativní vyjádření koprologické, takzvané EPG, to znamená počet vajíček na gram, tak si vlastně, pokud si odebere individuálně 10 zvířat třeba před odčervením a těch samých 10 zvířat po odčervení, tak si může vypočítat tu účinnost sám.
Samozřejmě pak jsou ještě speciální testy přímo na testování nebo na zjišťování hladinu rezistence. Mm-hmm. Tam už je to velice nákladné nebo mnohem nákladnější a provádí to specializované laboratoře. V České republice bohužel se to pořád ještě provádí tyto testy výhradně na úrovni experimentální nebo na úrovni nějaké vědecké projektu, monitoringu a podobně. Ale lze určitě požádat buď naše pracoviště nebo nějaké jiné, které provádí tyto testy a zjistit přímo hladinu té rezistence, která se v tom daném chovu, respektive u těch parazitů, vyskytuje. My jsme tady spolu ještě narazili na pojem multirezistence. Můžeš k tomu ještě krátce? Ano, ta rezistence je samozřejmě jejich více druhů. Pokud je ten parazit odolný nebo rezistentní vůči jednomu léčivu, tak je to takzvaná monospecifická rezistence. To je ten nejlepší případ v tom horším scénáři. Nicméně multirezistence znamená, že ten parazit je odolný vůči více dvou a více léčivým látkám najednou nebo skupinám najednou. A to už je poměrně velký problém, protože to spektrum těch odčervovadel není tak široké. V České republice jsou většinou tak dvě až tři skupiny těch odčervovadel. No a pokud samozřejmě nastane multirezistence na všechny tři současně, tak už možnost toho efektivního tlumení těch parazitů není vůbec jednoduchá. A co může ten chovatel v tu chvíli potom dělat, když zjistí, že tam tu rezistenci má? Tak na prvním místě bych apeloval na prevenci. To znamená, prevence je velmi důležitá v tomto ohledu. A na prvním místě bych doporučil určitě, aby každý chovatel si testoval účinnost po každém odčervení účinnost toho zásahu, aby věděl, do jaké míry to dané účinné a ta daná účinná látka pořád ještě funguje. No a potom více zařazovat takových těch nechemických přístupů. Typicky třeba, pokud to jde, tak střídání pastvin, nemít ten chod úplně extra intenzivní, to znamená dodržovat nějaký počet zvířat na plochu optimální, potom využívat třeba i selekci na vlastně odolnost těch hostitelů na parazity, protože to je teďka poměrně zajímavé a moderní téma, kdy se zjišťuje, jestli lze šlechtit některá plemena, která by byla odolnější vůči parazitózám a nevyžadovala by tolik ten antiparazitární zásah. No a k té léčbě, respektive k tomu odčervování, přistupovat až jako k poslední variantě a i v rámci toho odčervování dodržovat určité principy. Zjistilo se, že takový ten nejčastější a nejběžnější rizikový faktor je odčervovat naslepo všechna zvířata ve stádě ve stejnou dobu. Jo, protože tam funguje v rámci toho chovu nebo toho stáda těch zvířat ten jev takzvaně 80/20, kdy pouze 20% zvířat v tom stádě vlastně má v sobě 80% parazitů, když to řeknu jednoduše. Takže potřebuje pouze 20% zvířat. Přesně tak. Identifikovat ta zvířata, která jsou hodně začervená, která jsou hodně parazitovaná a která vyžadují tu léčbu, a ty ostatní, kteří mají velice nízkou intenzitu infekce a jsou schopné přežít bez nějakých vážných zdravotních dopadů, bez dopadů na užitkovost, tu parazitózu, tak ty neodčervovat. No a prakticky, jak to budu provádět? Jak je budu identifikovat? Existují samozřejmě různé ukazatele, záleží na tom, o jaké parazity se jedná, ale v podstatě buď jde je vytipovat na základě takových jednoduchých
pěti bodů. Velmi často se využívají tyto body většinou v zemích, kde je rozšířený ten nejpatogenější druh, jako je vlasovka slezová, která se i v České republice vyskytuje velmi často. A to je sledování očního bylma, to znamená, když se sleduje, zda nedochází k anémii nebo chudokrevnosti v důsledku té parazitózy. Pak se sleduje tělesná kondice. Zvířata, která mají dobrou tělesnou kondici, tak většinou nevyžadují tu léčbu. Sleduje se také konzistence výkalů, kdy většina těch parazitů, které jsou v trávicím traktu, způsobují infekce, které mají dopad na trávicí trakt a na konzistenci, jednoduše řečeno, většinou mají průjem. A samozřejmě jako doplňkově je velice důležité koprologické vyšetření, které umí identifikovat sílu toho parazitárního zatížení a určit i druhové složení. A na základě těchto parametrů potom se rozhodnout, jestli odčervovat, popřípadě jaké jedince je vhodné odčervit. My jsme si tady říkali, že když už tam vlastně tu velkou rezistenci nebo multirezistenci mám, takže ten chovatel už nemá moc na vybranou, co dělat. Je to tak? Jasně, to je pravda, protože záleží na tom, jestli ta multirezistence je na všechna léčiva dostupná nebo ne. Tady v České republice, jak jsem už zmiňoval, ten trh není tak velký, takže dostupnost těch léčiv není tak široká, jako je třeba někde v Austrálii, na Novém Zélandě, ve Spojených státech amerických a podobně. Čili určitě lze potom třeba na výjimku, kdy vlastně veterinární lékař podá dotaz na Státní ústav pro kontrolu biopreparátů a léčiv, požadavek, tak lze dovést léčivo, nicméně na prvním místě je určitě ta prevence, aby se k tomuto stavu nedocházelo. Protože pokud nastane opravdu ten kritický stav, že v rámci toho chovu už je zjištěná rezistence na všechna dosud známá antiparazitika, tak je to velmi složité, protože vývoj nových léčiv je velmi finančně náročný. Jsou to v podstatě miliony dolarů. A ta pravděpodobnost, že v nejbližších letech dojde k vývoji nějakému novému léčivu, nějaké nové účinné látce, je velmi, velmi malá. Takže jinými slovy, u nás ještě všechny ty účinné látky nejsou vyčerpány, jako třeba v tom světě? Určitě nejsou a právě proto apelujeme na chovatele, na praktické veterinární lékaře, aby opravdu zacházeli s těmi antiparazitiky kurativně, to znamená, aby je používají pouze pro léčebné účely, ne pro preventivní, profilaktické odčervení a opravdu využívali chovatelé i ty nechemické přístupy, ty agrotechnické, agrobiologické, a aby prostě ta nutnost toho léčení byla minimální, aby se ten parazit s tím léčem setkal co nejméně a aby ta účinnost těch léčiv byla zachována co nejdéle, to je to nejdůležitější. Chceš ještě něco dodat k tomu, co by si doporučil chovatelům? Já bych možná doporučil chovatelům spíš než pravidelně strategicky odčervovat, spíše vyšetřovat, posílat vzorky na vyšetření do specializovaných pracovišť, na státní veterinární ústavy a pravidelně zjišťovat určitě tu účinnost odčervovadel a zároveň i tu míru toho parazitárního zatížení a podle těch výsledků se právě rozhodnout, zda je nebo není potřeba podávat to léčivo. Tak to byl docent inženýr Jaroslav Vadlejch z České zemědělské univerzity. Jardo, děkuji ti za návštěvu ve studiu a přeju hodně úspěchu. Já děkuji za pozvání a nashledanou. Nashledanou.